Může přežívat ještě angličtiny? To je totální bariéra. Ale... To se znamená, že to nebylo zapětí? Není. Voda, minerál. Asi liter. No já už že to bylo asi půl litru. Muškal? Výzorka, to je politik, jo? Chceš to zředit? Chceš to zředit? To je ta Olga. Chceš to vidět už? Tak to je vnitř.